Thank you.
Dámy a pánové, vítám vás u komentovaného zápasu ve hře Counter-Strike Global Offensive. Mé jméno je Lek a v dnešním zápase vás budu provázet mezi týmem Esuba a týmem YP. YP je ruský celek ve složení, které si za chvilku představíme. Esubu doufám všichni znáte. Dneska si odehráme další zápas z ligy ESEA, Premier. Ale ještě předtím, než se tak tedy uskuteční, tak samozřejmě vám můžu říct o celkem velkém úspěchu, nebo o úspěchu Esuby, který se stal včera. Včera se hrál další jeden z týdenních kapů na Gfinity, který Esuba ovládla a odnesla si i hezkou peněžní výhru. Takže doufám, že i dneska budete všichni fandit a třeba tady tento ruský tým YP Esuba přejede na mapě Mirage. Jak už jsem jednou řekl, dneska to bude pouze BO1 zápas, to znamená, kdo vyhraje tuto mapu, odnese si také důležité body právě do této Premier League na ESEA. Takže uvidíme, jak to bude. Každopádně v tuto chvíli se ještě čeká na posledního hráče z ruského týmu YP. Pouze Archie, kterého už můžete v tuto chvíli vidět připojeného, sice mrtvého, ale připojeného, je Ukrajinec, jinak jsou jeho spoluhráči Rusáci, 4 Rusáci a jeden Ukrajinec. A proti ním samozřejmě známá, doufám pro vás všechny známá, sestava Monty, Henky, Rado, Benky a Freddy. Monty díky svému opravdu povedařenému zápasu proti Hellraiser se teďka ocitá i na prvním místě, co se týče statistik, co se týče killu na kolo, což je nějaký 1,132, což je velice pěkný úspěch pro Montyho a budeme doufat, že dneska předvede taky velice pěkné fragy a pořádně to urve a pomůže Esubě k vítězství v tomto zápase. Každopádně za chvilku tedy budeme doufat, že se připojí i tedy poslední hráč ze strany YP a budeme se moct pustit do zápasu. V tuto chvíli, jak si můžete všimnout, tak se ještě Henky a celý zbytek týmu rozehrává a už v tuto chvíli můžete vidět, že se připojil poslední hráč ze strany YP a tím pádem po asi ještě kratší rozehře, kratší rozehra přijde a tím pádem za chvilku bude moct tedy tento zápas začít samozřejmě knife roundem, jako v každé hře. Poté se stanoví strany, sám jsem docela zvědavý, jakou stranu bude tým, který vyhraje knife round, preferovat. Aby řekl pravdu, tak si myslím, že to bude CT strana, ale je možné, že třeba překvapí a bude si chtít nechat nebo se právě naopak otočit na tu T stranu. Mirage je přece jenom mapa, která je hodně v dnešní době vyrovnaná, to znamená, že je to hlavně na samotných hráčích, jak samotnou mapu zahrají a na jaká strana nejvíce vyhovuje, ale trošičku si myslím, že budou preferovat spíše oba tyto celky, spíše tu CT stranu, takže uvidíme za malou chvíli po knife roundu, jak to tedy dopadne a kdo jakou stranu si zvolí. Samozřejmě to bude, jak jsem řekl, podle toho, kdo vyhraje knife round. V tuto chvíli, jak jsem tedy řekl, už jenom počkáme. Na rozehru a poté už budeme začít. Tak, stále nám probíhá rozehra. Uvidíme, za jak dlouho ty začneme. Tak, OK. Je to tedy ještě jednou, jak jsem řekl, BO1, to znamená, že poté co tady tahle mapa začne, tak bude pouze na nich, na hráčích. Doufujeme Esuby, aby urvala důležitý 16 bodů. Původně se měli dneska hrát dva zápasy, ale díky tomu, že druhý soupeř dnešnímu zápasu nemůže nastoupit, tak se odehraje pouze jeden zápas a o to důležitější budou samozřejmě získat nějaké ty body z tohoto zápasu, takže budeme všichni doufáme fandit. No a v tuto chvíli tedy už začíná knife round, ve kterém doufejme vyhraje Esuba a doufejme, uvidíme, jak to sama vymyslí, ale předpokládám, že si bude chtít ponechat CT stranu. V tuto chvíli se tedy všichni hráči budou spíhat na Ačkový plant a za chvilku uvidíme, jak to tedy celé dopadne, kdo bude po tomhle kole šťastnější. Radou tam řízli do jednoho soupoře, ale teďka už jeden se padá a teď už se to tady všechno navzájem řeže. A teď už je tady pouze Rado sám proti dvěma hráčům.
přestože jeden z jeho hráčů je na 45%, tak to pro Radu bude asi nepřekladatelný problém a taky tomu tak je. Uvidíme tedy YP, jestli bude chtít otočit stranu nebo si ho nechá a je tomu tak, je tomu tak. YP si tedy zvolil CT stranu, tím pádem budou minimálně v prvních 15 kolech se snažit co nejvíce ubránit jak Ačkový, tak Bčkový plant, zatímco E-suba se tedy bude snažit o opak, to znamená o dobití jednoho z těchto dvou plantů. My budeme samozřejmě tuto chvíli doufat, že jeden z těchto dvou plantů bude hůře tak nějak defován a tím pádem se E-suba hnedka třeba tady v těchto prvních kolech pokusí urvat nějaké ty body na jejich stranu. Bylo by fajn, kdyby za stranu T získala, dejme tomu 7-8 bodů, to je už podle mě potom velice hezké skóre. Každopádně v tuto chvíli tedy už začíná první kolo, zatím jsou čtyři hráči nachystaní před helem. Freddy, osamělý, teďka je v paláci, teď už můžete vidět letět smoke. Freddy teďka vyběhne z paláce pomocí flashe, našel prvního ze soupeře. A E-suba už se rozbíhá velice rychle na Ačkový plant, kde už se i plantuje. Tady máme jednoho z hráčů YP, který se ještě bude snažit projít přes konektor. Uvidíme, jak se mu to poradí Freddy. Má teďka docela dobrou pozici. Henky taky velice dobrá pozice. Ať už tady máme pouze jednoho hráče, který se tedy bude... Dima se tedy bude snažit o něco, ale bohužel se mu vůbec nic nepodařilo. No, pro nás bohu dík. A tím pádem první kolo jde na stranu E-suby a to je velice důležité první kolo, protože samozřejmě můžou teďka ve druhém kole nakoupit, co budou chtít, zatímco strana YP se teďka bude muset dát, nechci říct eko, budou samozřejmě forsovat, ale nebudou si moc koupit úplně všechny ty zbraně, které by samozřejmě chtěli a tím pádem tady toto první kolo je pro E-subu velice důležité, protože mají takový hezký náběh na to, aby si přidali ještě nějaký bod k tomu. Jak si můžete všimnout, tak teďka CT strana neboli YP budou stakovat pouze Bčkový plant, pokusí se tak nějak o to, že zkusí Bčko a pokud by šli E-suba na Bčko, tak tady bude překvapená, z kolika protivníků tady budou, ale samozřejmě, jak si můžete všimnout, tak E-suba v tuto chvíli vůbec nikam nespěchá. Dva hráči tak nějak pomalinku prochází, jeden přes palác, druhý je před helem. A tady hnedka na bydu se teďka jeden z hráčů potkal s Freddym a Brod, bohužel Freddy to tady tento kontakt nezvládl. Stále čtyři hráči jsou v tuto chvíli na Bčku. Tady jeden z hráčů YP se rozhodl raději to stáhnou na Ačko, aby kdyby aspoň náhodou měli nějakou příležitost projít, tak aby to tak nějak zvládli. Uvidíme, jestli Benky půjde tady underpassem na mid nebo ne. Stále jsou tedy většina hráčů YP na Bčkovém plantu. E-suba zatím nikam nespěchá, má před sebou ještě 50 vteřin tohoto kola. Vypadá to, že to nakonec na to Bčko budou zkoušet. Uvidíme, jestli to bude ten rozumný nápad nebo ne. V tuto chvíli už i Rado dobíhá jakožto poslední přátel a teď to bude na hlavně o tom, jestli všechny protivníky dokážou nějakým způsobem dobře zneškodnit. Henky si připisuje další kill, v tomto kole už třetí kill. Henky se rozjíždí jako v minulém zápasu velice kvalitně. A bohužel čtvrtý kill už se mu nepodařilo přepsat. Tady další kill, ale pozor, Benky, poslední žijící. Tady má situaci 1v1. Teď to bude chtít hrát hlavně čas proti svému soupeři. Benke přesně ví, kde má soupeře, což je samozřejmě velkou výhodou. Není vůbec... A teď už si ho všiml, tak teď uvidíme, jak to docela dopadne, ale dopadlo to krásně pro Benkeho. Benke nikam nespěchal, žádný stres, žádná zbytečná komplikace, věděl, že on už tu bombu má položenou a tím pádem je hlavně na CT straně, aby to tak nějak ještě stihla defuzovat a to se samozřejmě naštěstí nepovedlo. Tím pádem E-suba si připisuje i druhý bod v tomto zápase. A tentokrát už můžete vidět na CT straně pouze takovej nějaké pistolky P250, no snad ani, jo, jedna P250 tam je, jinak čisté eko, jedna decoy. No a teď to bude pro stranu YP velice těžké kolo. Bez tohoto nákupu samozřejmě musí teďka v tuto chvíli tady tohle eko podstoupit. Uvidíme, jestli jeden z hráčů YP teďka najde. Nejspíše Benkyho, který je zatím v tuto chvíli nejblíže podlezu. Zatím to vypadá, že ani jeden z hráčů se tam úplně nechystá. Zase E-suba velice pomalu vyčkává na nějaký open frag. Nikam nespěchá, což je správná taktika. Freddy se teďka připisuje první kill na midu. Tím pádem se tam otevírá trošičku více prostoru. Archie se hnedka zkouší vysouvat na upper mid, ale tam brzy potká několik ze svých soupeřů. A tady, Freddy schytal
velice pěknou, pěknou ránu od Archieho, ale naštěstí Henky zaskočil a tím pádem v tuto chvíli už vše dobře dopadlo pro eSubu a tím pádem i třetí kolo v tuto chvíli jde na stranu eSuby a máme tady teďka takové to trošičku samozřejmě těžší a samozřejmě velice důležité kolo, protože v tuto chvíli, jak už můžete vidět, tak i strana CT má plný nákup a to znamená, že v tuto chvíli tam můžete vidět 3 M4, 1 FAMAS a hlavně 1 AVPčko, které předpokládám půjde někam, původně jsem si myslel, že někam k midu, protože bude přes short, jak si můžete všimnout, tak čtyři hráči ze strany eSuby teďka míří směrem na B, tady ale dopadl Molotov, který samozřejmě zpomalil tady tenhle jejich výpad, tady uvidíme, jestli Rado se rychle tak nějak zorientuje a zorientoval se krásně, ale použel, Monty naštěstí zaskakuje. Monty zaskakuje a teďka už se tady rychle rozbíjá Ačko a tady teď vidíte sílu AVPčka, které samozřejmě teďka bude mít ještě spousta práce. Teďka je krásně ošlepené, tím pádem neměl moc co dělat. Devkos teďka nemá moc s AVPčkem jak moc pomoct teďka jeho týmu, protože samozřejmě už nestojí úplně na dobré pozici s tím samozřejmě, že všichni jeho protihráči ví přesně o jeho pozici. Tady se připomíná další kill. Chybaken vybíhá z kuchyně. Máme tady situaci 2v2 s tím, že Henky je velice nahitovaný. V tuto chvíli se bude snažit tak nějak hrát co nejvíce na čas. Henky si připisuje velice důležitý kill a máme tady situaci 1-1. Freddy v tuto chvíli velice, velice pěkně hází molotov, což znamená, že zabrání minimálně tomu defuzu. Takže v tuto chvíli přesto, že umírá, tak tady tento defus už neproběhne úspěšně. A tím pádem si eSuba připisuje i čtvrté velice důležité kolo. V tuto chvíli už tam bude plný nákup ze strany eSuby. Samozřejmě viděli jste, že Rado v minulém kole neměl ještě AKčko. Měl pouze Galiho, který ho možná i stál život. Možná kdyby měl AKčku, tak by ten frak v Bčkovém hausu zvládl. Každopádně v tuto chvíli už můžete vidět i v rukách Rada. I v rukách Rada můžeme vidět AVPčko. S AVPčkem tuto chvíli míří do paláce. Bude se snažit urvat nějaký důležitý frak na A, na Ačku. A s Archiem se tady nejbližší době možná potká. Každopádně, jak si můžete všimnout, tak zase eSuba vůbec nikam nespěchá. Dva hráči na Ačku. Rado a Henky. A tady uvidíme. A tady bohužel se vůbec nepovedl získat minimálně ten refrak. Potřebný refrak k tomu, aby se tak nějak spravila situace. Tím pádem Henky teďka tady nebude mít problém, protože samozřejmě tenhle granát, přestože soupeř byl nad úrovní tohoto granátu, ho zabije. Další z hráčů YP umírá. Henky si teďka flashuje výstup z paláce a uvidíme, jestli ještě někam dál bude pokračovat. Tady Davkos krásně úřaduje z P250, ale tohle už se mu naštěstí nepovedlo. Máme tady hezký kill od Montyho a další krásný kill od Freddyho a tím pádem i páté kolo jde na stranu eSuby a tohle zatím vypadá velice pěkně. Velice pěkná a přesvědčivá hra ze strany eSuby. Nikam nespěchá, vůbec nikam nežene, přestože někdo třeba udělá chybu jako teďka Rado, nebo to nebyla ani tak úplně chyba, jako spíš hezký play ze strany YP. Tak je, nestojí ten důležitý bod a tím pádem eSuba může vesele nakupovat dál. Zatímco YP, pokud nevyhrajou tohle kolo, tak už budou mít menší problém, jak si můžete všimnout, tak nekupují ani helmy, což se u některých týmů samozřejmě dělá, protože přece jenom pokud dostanete jedničku s AKčkem, tak prostě ani žádná helma vám nepomůže, takže můžete ušetřit krásných $350 a koupit si třeba nějaký důležitý granát. Tady Monty otevírá jedním fragem na Bčku. Henky teďka v tuto chvíli smoukuje okno do kuchyně. Rado v tuto chvíli už může krásně plentit na Bčkovém sideu. A teď to budou mít hráči YP zase velice těžké. Tady tohle je velice těžká situace. Už to půjde ve dvou. A Devko se teďka vůbec netrefuje. Tady tohle byl velice jakoby důležitý okamžik, protože pokud by ten Devko ještě si připsal minimálně ten jeden frag, tak by do toho ještě možná šli. Takhle už čekají pouze na exit fragy. Tady se jedno chytá Devko. Tady možná Freddy chytá i druhý, neschytal. Ale nakonec ano. Ale Henky naštěstí tam úřaduje a tím pádem i nakonec ten Devko spadá. Škoda, že jsme nestihli Henkyho kill, protože tam byl v lepší pozici samozřejmě hráč z YP, ale Henky zase úřaduje, už v tuto chvíli má 9 killů ve svých statistikách, což je samozřejmě zase krásně odpovídající skore tomu, jak je Henky v herní pohodě, vůbec nic ho nerozhodí, jde si po těch frazích.
za 6 kol 9 fragů, krásné skóre, ale samozřejmě je to i vizitkou týmu, protože tým ho podporuje. A tím pádem v podstatě, když tým vyhrává, tak Henky má prostor na to urvat nějaký ty další killy. Teď se mu to úplně nepovedlo, každopádně Monty, alespoň Monty si tam dal jeden z fragů. Freddy si teďka připsal další důležitý frag. Máme tady situaci 3v3, jak Monty, tak také jeden z hráčů YP, kterým je Kibaken, jsou v tuto chvíli docela dost nahitovaní. Rado teďka tady má situaci 1v1, která se mu neúplně povedla, to je velká škoda. A tady Monty a Benky budou muset něco vymyslet. Uvidíme, co Monty nebo Benky vymyslí. Tady to vypadá, že Kibaken to dokonce zkusí dopředu, což by se mu nemusel vyplatit, a také, že ne. Teď a uvidíme, jestli Monty a Benky něco vymyslí. Jednoduchý položený áčkový plant. A teď uvidíme, jestli zbylí dva hráči něco ještě vymyslí. Jeden půjde přes palác, což by hráči SU by nemuseli úplně tak dobře čekat. Uvidíme, jak na to zareagují. Nejsou úplně v dobrém postavení. Každopádně Devko si bude muset pohnout. Zatím nevidí, že zažil ze svých soupeřů. Teď ho teprve spatřil Benkyho. Hledá dalšího ze soupeřů. A teď uvidíme, jak to Monty zvládne. Tuto chvíli už určitě slyší svého soupeře, ale bohužel nepřidal velice důležitý frag. A tím pádem uvidíme první defuse v tomto zápase. Tady tento defuse bude ještě samozřejmě úspěšný. Měl tam ještě nějaký čas na zbyt. Myslím, že ještě možná jedna sekunda by stačila k tomuto defuse, ale je možný, že už by ta jedna sekunda byla taková ta velice kritická situace. Každopádně YP si tedy připisuje první kolo v tomto zápase. 7. kolo tím pádem padlo do jejich rukou, do jejich náruče. Každopádně uvidíme, jak se podaří tady toto eko na straně E-suby. Pokud to bude nějaký rychlý výběh na Bčku, zatím to tak vypadá. V čele tuto chvíli se běží Benky, ale samozřejmě zpomalují to. A tady už mohl vidět jedno ze svých soupeřů, který se samozřejmě stál zpátky. Byl to Dima. A vypadá to na zasmoukované Bčko. Takže uvidíme, jak na to samozřejmě YP zareagují. V tuto chvíli mají na Bčku pouze jednoho ze svých spoluhráčů, ale teď už určitě dostal velice důležitý kol, protože pokud někdo takhle uvidí tři smouky, tak to nezní, nebo nevypadá vůbec jako nic dobrého. Tím pádem uvidíme, jestli se E-sube povede minimálně třeba nějaký ten plant, vypadá to, že ano. Teď si připsali velice důležitý frag. Benky teďka stojí na shortu a čeká. Čeká, jestli nepřijde někdo, komu by mohl vzít minimálně zbraň po tom, co ho zabije. Ale tady se mu bohužel vůbec nepovedl tento kill. A tím pádem je zde poslední Henky, který mu už bohužel se nepovedlo taky žádný frag přidat. A tím pádem můžeme tady tohle jako považovat v podstatě za úspěšné. Nepřipsali si sice bot, ale připsali si důležitý plan, díky kterému se jejich finanční situace samozřejmě zase o trošičku zlepší. A tím pádem skóre 6-2 pro E-subu zatím zní samozřejmě velice, velice dobře pro E-subu. Každopádně v tuto chvíli už můžete vidět zase nákup Rado se svým oblíbeným AVPčkem. Zbylí jeho spoluhráči mají 4 AKčka, spousta granátů, štít, vše co je potřeba k tomu, aby toto kolo zvládli tentokrát úspěšně. Samozřejmě stranou YP a CT strana se bude snažit je k ničemu moc nepustit. Rado bohužel ztrácí svoje AVPčko. Devcast mu ho bohužel dokázal díky jeho killu tak nějak vzít. A uvidíme, jestli se tady tohle povede přes ten mid. Monty si připisuje velice důležitý frag na midu. Každopádně nahitovaný na 46%. A tím pádem uvidíme, jestli ještě vůbec něco přes ten mid budou zkoušet. Vypadá to, že ještě ano. Venky zkouší podlezem, což by mohlo být v tuto chvíli celá fajn, ale bohužel smoke neúplně pomohl. Hráči se stále zkouší vytáhnout skrze mid. Freddy teďka možná něco má zkusit. A teďka bohužel nepřišel úplně dobrý flash od jeho spoluhráčů. A tady škoda. Tady velká škoda, že to nezvládl. Jeden ze soupeřů tady má 39%, což vůbec není na tom vůbec úplně dobře. Pro nás může špatně. A teď už je dokonce i mrtvý. Každopádně Freddy za 4% na tom není taky zdaleka nějak příznivě. Ale je možný, že pokud půjde potichu, tak by si minimálně ještě nějaký ten frag mohl připsat. Teď už tuto chvíli musí bohužel běžet, protože musí tak nějak nalákat
soupeře i na to Bčko, protože jak můžete vidět, tak hnedka zbylá trojce E-suby se bude snažit dobít Ačkový plant, což by mělo v podstatě úplně v pořádku vyjít, protože jak si můžete všimnout, tak jeden hráč je v kuchyni, druhý hráč je teďka tuto chvíli na shortu a poslední hráč byl v podlezu, to znamená, že Ačkový plant nebyl vůbec skrytý. Archie si teďka připustil velice důležitý kill, Freddy bohužel za 4% taky, ne úplně zvládl situaci, ale samozřejmě za 4% by to bylo velice špatné. To je krásný flash od Henkyho, který tímhle způsobem zachránil i Montyho, na které už si oba, nebo tři hráči YP brousili zuby. Henky si připisuje důležitý kill a tady bohužel si myslel, že poslední hráč ze strany YP bude chtít natvrdo defusnout, což se bohužel nestalo a tím pádem přesto, že si Monty připsal 3 killy, tak to v tomto kole nestačilo. Skore se nám tedy, nechci říct srovnává, ale pomalinku se YP rozjíždí. Máme tady tedy skore 6-3 pro E-subu, stále velice fajn náskok a bylo by samozřejmě ještě lepší, kdyby se ještě minimálně tak 2 nebo 3 kola připsali. Máme tady další tedy eko ze strany E-suby, které samozřejmě k tomu vítězství v tomto kole ne úplně přispěje, ale je možný, že se něco málo povede a třeba to nakonec nějakým způsobem vyjde. Freddy to bude zase zkoušet sám tuto chvíli přes palác, který je bohužel v tuto chvíli smouklý, takže Freddy bohužel nic moc nemůže vymyslet. Zbývá 4 hráčů, v tuto chvíli čeká před helem. Tam uvidíme, jestli něco málo vymyslí. Henke je v tuto chvíli vepředu a bude se snažit tedy připsat nějaký ten kill. Jak si můžete vidět, tak zasmoukované mají opravdu téměř všechno krásně, bohužel všechno kromě sandviče, kde stojí Archie a připisuje si velice důležité killy. Tady bohužel možná neproběhne, nakonec proběhne minimálně aspoň ten plant, což je velice důležité. Freddy si připisuje důležitý kill a teď tady máme situaci 3v1 s tím, že Benky má pouze 4% životy. S 4% životy toho bohužel nemohl nic moc zvládnout a tím pádem zase si v tomto eco roundu připsali aspoň důležité položení bomby. Ale skóre se nám tedy pomalu srovnává. YP si připsal 4. po za sebou, což teďka, jak se tak na to podívám, tak vždycky až defusem, to znamená, že E-suba má aspoň velice dobře zvládnutou taktiku položit tu bombu. Bohužel teďka nedokázala 4x za sebou udržet, ale samozřejmě bylo to způsobené i těmi dvoumi eco roundy. Takže uvidíme, jak na tom budou teďka zase s plným nákupem. Jeden rychlý nejde do podlezu, kdyby náhodou. Teď, jak si můžete všimnout, tak Monty už pomalinku postupuje směrem na B a teďka Davko zase našel jednou ze soupeřů, kterého jsme samozřejmě v tuto chvíli ne úplně zareagovali a teďka uvidíme. Tady tohle byl velice pěkný flash. Tady Benky mu se nepovedl, nakonec povedl velice důležitý frag a máme tady zase situaci 3v3. Tady Davko zase úřaduje se svým AWPčkem, který mu to tentokrát docela dost jde. A tady Archie nejspíš najde soupeře ještě dřív, než položí. Je tomu tak. Tím pádem posledním soupeřem je Henky, který už použil, nemohl nic moc předvést. A tím pádem i tohle kolo, páté kolo po sobě, jde k týmu YP a máme tedy téměř srovnanou hru 6-5 pro E-subu. Uvidíme, jestli E-suba bude muset něco změnit ve své strategii, přestože se jí tak nějak daří se dostat až na ten plant. Je to jedno, jaký jak Ačkový, tak Bčkový dokáže dobít, tak bohužel už většinou dobije ten plant s velkými ztráty na životě a to samozřejmě v tuto chvíli není úplně dobrý. Davko se zase zkouší tady úřadovat s AWPčkem na midu. Tam má teďka v tuto chvíli žádného ze svých hráčů nebude moc čekat. Henky tady skrze smoke bude vybíhat a uvidíme, jak na to zareaguje Archie. Hnedka v helu jsou dva hráči a tohle by pro E-subu nemuselo dopadnout úplně dobře. Ale naštěstí si teďka v tuto chvíli Freddy připsal velice důležitý frag. A máme tady situaci 2v2. S tím, že tady tenhle nade by tomu taky mohl docela pomoct. Pádem Freddy by teďka mohl minimálně položit bombu. Uvidíme, jak se jim bude dařit. Oba dva hráči jsou teďka v tuto chvíli na plentu. A bude to jenom na nich. Jak to tedy zvládnou? Freddy v tuto chvíli stojí v molotovu, což není vůbec dobře. Bohužel díky flashi to ani úplně pořádně nevěděl a tím pádem tady máme situaci 2v1 proti E-subě. Ale je možný, že to
Menky nějakým způsobem zvládne, ale bohužel se mu nepodařilo připsat si ten první důležitý frag. Pokud by si připsal ten první frag, tak si myslím, že by i ten druhý nějakým způsobem zvládl, ale bohužel se mu s jeho AKčkem nepodařilo zasáhnout soupeře a tím pádem i toto šesté kolo po sobě jde tedy do k týmu YP. A máme tedy srovnáno po 12 kolech, tedy 6-6, což pro ESUBu samozřejmě nemusí znamenat vůbec nic špatného. Jak říkám, většina týmu preferuje CT stranu, tím pádem pokud bude minimálně stejně dobrá, možná i lepší strana CT, tak by tady tenhle zápas ještě mohl dopadnout velice dobře pro ESUBu. Tady máme push ze strany CT a dokonce velice úspěšný push, což mě docela dost překvapuje, že to tady tímhle způsobem ještě nějak by zkoušeli, ale je pravda, že občas i nějaký ten push se docela dost vyplatí. Tady uvidíme, jestli Kibaken si najde Montyho, který v tuto chvíli už docela jednoduše postupuje přes Upland. Dostane se až do jungle. V tuto chvíli už musel i slyšet jednoho z hráčů na midu. Druhým hráčem je Banky, který se v tuto chvíli přesouvá celkem pomalu na háčkový plant. A tady si Davkost nepohlídal tady tuto stranu. Uvidíme. A to je škoda, Monty. Monty si nakonec připisuje i tenhle kill a máme tady situaci 2v2. Z ničeho nic. Vidíme, jestli Dima si teďka připíše frag, kterým zase srovná tak nějak tady tohle postavení. Teď by si Monty měl hlavně pozor na stranu CT, což se úplně nepovedlo. Každopádně Monty přežívá. A máme tady situaci 1v1. Ve kterém tedy Dima se bude muset postavit proti Montymu. A to se vůbec nedaří. Monty si připisuje čtvrtý kill v tomto kole a Monty, pokud se tady tenhle chlapec rozjede, tak můžete vidět, že prostě to ESUBě nehorázně pomůže. Monty 14 kilů ve 13 kolech. Monty si stále drží to svoje KDAčko, nebo spíše kill per round, neboli killy za kolo, stále nad úroveň 1, což je neskutečné číslo. Přestože se to nezdá, tak jeden frag za kolo strašně týmu pomůže. Přece jenom kdyby to měl takhle každý z týmu, tak prostě každý si připíše jedno zabití za kolo a není co řešit. Uvidíme, co teďka ESUBa tady vymyslí. Sedmé kolo získalo. A bylo by super, kdyby získalo ještě třeba to osmé, případně to deváté. Tady bude zase nějaký push do strany CT. Byl tam takový rychlý retake od Montyho, každopádně situace je 4v3, protože Archie si ještě vyběhl na radu. Na radoho. A tím pádem tady máme situaci 4v3 v prospěch YP. Davkost si teďka počkal na Montyho, velice jednoduchý kill díky AWPčku, které drží v tuto chvíli v ruce. Stále teďka v tuto chvíli bude hlídat tady tento hell, protože tak nějak asi i tuší, že by se tam jeho protihráči mohli nacházet. Taky tomu tak je. Henky i Benky v tuto chvíli se nachází v hellu a Henky už bohužel padá. Benky je posledním hráčem a i on bohužel nedokázal dobít tento plant. V tuto chvíli Devko se velice pěkně postavil na schody a tím pádem viděl v podstatě do helu a tam je to v podstatě jenom o těch reflexech toho AWPčka a jak můžete vidět, tak Devko s 13 kg taky velice kvalitním hráčem a máme tady pozastavení, ale abych řekl pravdu, tak jsem si nevšiml, kdo si ho bral, ale abych řekl pravdu, tak předpokládám, že si ho možná brala ESUBa, pokud to není na nějaké technické pozastavení. Každopádně 7-7 se zatím vyvíjí velice, velice, velice dobře. Aby řekl pravdu, tak jsem tak nějak si říkal, pokud zahraju 7-8 kol na straně T, tak by to mohlo vypadat velice dobře. Samozřejmě uvidíme, jak to taky dopadne, co se týče pistolkového kola na druhé straně. To je taky velice důležitá věc. Každopádně, jak si můžete všimnout, tak přestože tady máme poslední kolo v této polovině, tak nákup na straně ESUBy není nikterak dobrý. Mají sice vesty, ale mají pouze teky, protože na nic víc jim nezbyly peníze a tím pádem uvidíme, co tady s těmi teky vymyslí. Nic víc už bohužel za stranu té nebudu moc předvést, tím pádem v podstatě teď musí předvést to všechno, co umí s tím, co se jim nabízí. To znamená 4 teky, 1 P250, nějaké ty fleše, nějaký ten decoy, granáty, 2 smoky, no uvidíme, jak jim to půjde. Henky má i molotov, takže uvidíme, jak třeba Henky právě Tento molotov využije. Každopádně za malou chvíli se tady podíváme na poslední kolo v této první polovině, ve kterém by bylo super, kdyby si tady i přes tady tohle nepříznivé eko ESUBa připsala 8. bod v tomto zápase a mohla se tak nějak přesunout na druhou polovinu, ve které se nám tedy představí i za CT stranu, která snad bude trošičku ještě lepší a připíše si dalších minimálně těch
minimálně tolik bodů, aby měla 16 bodů dřív, než bude mít soupeř. Je tady rychlý výběh na Bčko a tady pokud se Henkymu podaří získat tento kill, tak by to mohlo vypadat velice dobře. Dají krásný další kill od Montyho. Henky už má v tuto chvíli zbraň, ale bohužel se mu úplně nepovedlo. Molotov málem zabila a nakonec to zvládla. A teď to bude jenom na hráčích. Esu by... Ou, teď Henky umírá bohužel díky dobře hozenému granátu. A teďka už tuto chvíli vybíhá. Ale pozor, a poslední situace, 1v1. Archie se teďka bude muset snažit samozřejmě i defuznou bobu. Freddy v tuto chvíli nemá ani žádnou... Ou, a pozor, 12%. Tak tohle je velice napínavé kolo. A teďka už tuto chvíli defuze. Ale Freddy si to pohlídal, tím pádem osmé kolo, přestože to tedy bylo kolo, ve kterém Esuba musela zvolit v podstatě, nechci říct eko, ale samozřejmě nějaký ten force, protože bylo to poslední kolo, tak si připisuje velice důležitý osmý bod a tím pádem za CT stranu, pokud si připisuje ještě pistolkové kolo a potom nějaké ty kola k tomu, tak máme možný náběh na vítězství v tomto zápase, ale samozřejmě nebudeme předbíhat, je možný, že i samotná YP si teďka bude věřit více na té straně a nějakým způsobem to urve, ale my samozřejmě budeme dále fandit straně E-Suby a budeme doufat, že si připíše velice, velice důležité bodíky a také pokud vyhraje, tak bodíky do samotné ligy. Máme tady druhou polovinu, hned po té, co se tedy zápas restartuje, tak tady máme druhou polovinu tohoto zápasu, ve kterém se tedy E-Suba v tuto chvíli postaví na CT stranu. Uvidíme, jaké bude rozpoložení, jestli to bude klasicky 2-1-2, nebo třeba předvedou trošičku něco jiného. Uvidíme také, kdo kam půjde, jestli to bude klasické rozestavení, nebo třeba bude nějaká změna, jak můžete vidět, tak Monty, Freddy. A dokonce tady tři hráči jdou na Bčko, což to mě překvapuje, to je jakoby samozřejmě trošičku jiná taktika, než se používá. Uvidíme, jestli někdo z nich dokonce, jasně, Henky ho tady vysadí. Ale zůstává tady, tak pozor, tak to je trošičku změna. V tuto chvíli ale už musí určitě Benky volat do svého mikrofonu, že má nějaké smouky na svém plentu, dokonce už mu ty lidi i prošli, což není úplně fajn. Tady Benky, pokud stihne zabít soupeře předtím, než položí bombu, tak to bude super, což je mu povedlo. Bohužel si strana T-ček, neboli YP, připisuje velice důležité fragy. Každopádně nemají položenou bombu a teďka už bohužel Benky posledním hráčem a tohle už bohužel nešlo úplně vyhrát. Aby řekl pravdu, tak nevím, jestli tam byl nějaký call ze strany Benko, každopádně mi přišlo, že spoluhráči přišli až docela pozdě. Je možný, že samozřejmě si říkali, je to fake, bude to Bčko, ale aby řekl pravdu, tak v tom prvním kole tady takový fake je úplně, nebo nevíhají tak častý a tím pádem je škoda, že tady tohle tedy první kolo Esuba startila, tím pádem, jak si můžete všimnout, tak Rado si kupuje scouta, jinak ostatní si kupují rychlej force a uvidíme, jak si jim bude tady v tomto kole. Zase ne úplně klasické rozpoložení, zase pouze jeden hráč a tím je zase Benky na Ačku, tři na Bčku a jeden na midu, což je prostě pro mě zatím ne úplně dobře pochopená strategie. Máme tady další smouky, tentokrát už tři, to znamená už v tuto chvíli už není o čem diskutovat, je to jasné Ačko a uvidíme, jestli Benky něco využije a tohle je velká škoda ze strany Benkyho, tady kdyby si připsal minimálně jedno to kolo, tak by to bylo velice důležité. Freddy teďka zkusí aspoň pomocí jeho flashe nějakým způsobem podpořit jeho kamarády, tady hezký granát, který by mohl napáchat paseku, bohužel se tak nestalo, v tuto chvíli už YP pokládají bombu. A máme tady poslední dva hráče, Rado také už umírá a tím pádem posledním hráčem je Henky, který minimálně o co by se mohl pokusit je ukrást nějakou tu zbraň. Ale bude to velice těžké, jak si můžete všimnout, tak jak Devkos, tak Archie a všichni si pro něj tak nějak půjdou. Připisuje si první kill, ale tady Archie na něj čekal a tím pádem bohužel i druhé kolo v této druhé polovině jde na stranu YP. A teď uvidíme ze strany E-Suby už nějaké to klasické eko, protože samozřejmě v tuto chvíli nejsou ve finanční situaci, aby nakoupovali o 106 a tím pádem si našetří do toho dalšího kola, ve kterém už normálně nakoupí. Ale bylo by samozřejmě fajn, kdyby si minimálně v tomto kole připsali nějaký ten frag a dokázali aspoň nějaké ty soupeře dostat do situace, že si příštím kole budou muset kupovat. Samozřejmě je jasné, že tam ty dvě uziny, které tam tuto chvíli můžete vidět, nebudou do dalšího kola. Každopádně zase, jak můžete vidět, čtyři hráči na straně A. Benky se dokonce stahuje teďka na CT a vypadá to, že tedy jim to tentokrát i vyjde, což je super. Každopádně, aby řekl pravdu, jsem vždycky z této strategie nervózní, protože v podstatě už teďka v tuhle chvíli můžete vidět, že bomba si vesele utíká na to Ačko, protože si je jistá, že na tom Bčku jeho spoluhráč viděl spousta CTček a tím pádem uvidíme, jak to teďka vymyslí. Benky je samozřejmě zatím v tuto chvíli ne úplně fajn pozici, bude se k němu pomalinku přidávat i Freddy, Monty teďka nikam moc nemůže. Tím pádem přesto, že už se tak nějak dostali k tomu Ačku, tak nemohli zabránit tomuto plentu.
Ať uvidíme, jak to celé dopadne. Na čtyři hráči se budou snažit dostat ze strany CT na tady tento plant, což se jim tak nějak podařilo. Monty bohužel si nepřipisuje frag. Máme tady situaci 2v2. Tady bohužel ale Henky bude spatřen a tím pádem tady máme posledního hráče a tím je Freddy, který pokud by si připsal ještě nějaký ten kill, tak by to bylo super. Samozřejmě to pro ně bude velice těžké, tady už viděl určitě svého soupeře. A tady krásně, tak nějak v podstatě rozhodil soupeře, ale bohužel si myslím, že tentokrát chudák Freddy ani neuteče a je tomu tak. Takže přestože zabil jednou ze soupeřů, tak už neutekl s tady tímto drahocinným AKáčkem, které by se samozřejmě hodilo. Každopádně v tuto chvíli už budeme moct vidět ze strany ESUBy normální nákup a tím pádem uvidíme, jak se tady s tímhle důležitým kolem poperou, protože samozřejmě pokud vyhráli tohle kolo, tak samozřejmě jsou stále ve hře, ale tohle kolo by bylo fajn vyhrát, takže uvidíme, jak se jim to podaří. Teď jdou klasicky dva na Ačko, jeden na mid a dva na Bčko, což je konečně tak nějak klasické rozpoložení. Tady Freddy měl i docela štěstí, protože Davka zase bude zkoušet úřadovat se svým AWPčkem na midu, což se mu naštěstí zatím nepodařilo. Na midu je také bomba, které samozřejmě ESUBa se zatím v tuto chvíli neměla šanci vůbec všimnout. Benky už je v tuto chvíli samozřejmě zase sám na Ačku. Jeho spoluhráč Monty se stáhl do konektoru, tady by teoreticky Archie mohli i vidět. Teď už o něm určitě ví. A uvidíme, jak teďka Freddy tuto situaci vyřeší. Je v džungli a uvidíme, co tady vznikne. Kibaken se tady bude snažit dostat i možná na Bčko. Každopádně bomba je stále položená na midu. Archie už se pomalinku přibližuje ke konektoru, do kterého ale hází pouze molotov. Rado si připsal velice důležitý frag a tím pádem tady máme situaci 5v4. Bomba je stále v tuto chvíli na catwalku a půjde pomalým směrem na B, kde jsou ale nachystaní hned dva hráči, takže by to nemělo být zase takový problém. A tady je škoda, tady Henky nečekal tady tuto situaci, tady tohoto boostu a tím pádem tuto chvíli už se velice rychle přesouvá trojice hráčů na Bčko. A tady Rado uvidíme timing a je tady ten timing, který ale bohužel nevyšel vůbec na stranu ze strany ESUBy a ze strany Rada, ale Monty si připisuje další dva důležité fragy a tím pádem přestože pro Rada to nedopadlo vůbec dobře, tak tady máme situaci 2v1 s tím, že bomba v tuto chvíli, jak si můžete všimnout, utíká směrem na A, což ani jeden z hráčů neúplně čeká, takže minimálně ten plant tady proběhne, což je samozřejmě trošičku škoda, ale budeme samozřejmě hlavně doufat, že dvojce hráčů si pohlídá vše možné úhly a nedovolí tady tomuto jedinci žádným způsobem ještě ohrazit tady tuto situaci. V tuto chvíli určitě ví, že se oba dva hráči blíží, ale Monty si připisuje další kill v tomto kole. A v tuto chvíli, jak si můžete všimnout, tak Monty 19 killů. 19 killů, boží skóre. 19 killů za 19 kol. A tím pádem Monty je zase tahounem tohoto týmu v této hře. A to je přesně to, co od něj i tým, doufejme, očekává a co mu tam samozřejmě přeje. Protože když mu to střílí, tak proč mu to nepřát, že ano. Tím pádem tady toto kolo, ve kterém tedy poprvé ESUBa pořádně nakupovalo, padlo do jejich rukou, což je přesně to, co oni potřebovali. Samozřejmě YP má v tuto chvíli dost peněz na ještě jedno plný buy, a tím pádem uvidíme další takovouhle situaci, jako to bylo v předchozím kole, to znamená oba full buy na obou stranách. Jak si můžete všimnout, tak hnedka 40 hráčů v tuto chvíli pomalinku cestuje směrem na B. Davkos tady možná bude skýš úřadovat se svým AWPčkem, ale pozor, trefil svého spoluhráče a tohle se mu vůbec nepovedlo. Je pravda, že ten spoluhráč tam neměl co dělat, když tam je někdo s AWPčkem, tak takhle to nemá vypadat. Tady netka trojce hráčů už prošla Radovi, což není vůbec dobře, ale naštěstí tady má Henkyho a spol, který mu samozřejmě všechny ty důležité místa pokryjí, aby se k němu nikdo nedostal a on s tím AWPčkem mohl klidně uřadovat dál. Tady Benky mu se vůbec nepovedl tento frak, každopádně neumřel a to je velice důležité. V tuto chvíli už má někoho v džungli a teď nevím, jestli si mohl všimnout tady toho hráče, nejspíš ne. Ale v pohodě, Benky, přestože udělal chybu na midu, nebo spíše v konektoru, tak tady naštěstí už jeho M4 fungovala zase naplno a tím pádem si připsal kill. A tím pádem teďka v tuto chvíli ESUBa srovnává skoro na 10-10. Na straně YP teďka bude úplně eko, no dobře, jeden tech tam ten koupil Archie, protože se asi s Glockem nevěří, což je pochopitelný, přece jenom Glock proti Vestě, proti Helmě, to není dobrá kombinace. Každopádně uvidíme, jak se tady s tímhle ekem YP vypořádá. V tuto chvíli dva hráči putují pomalou cestou do underpasu, zatímco tři hráči, Freddy si připisuje důležitý kill, zatímco tři hráči
se tak nějak už posouvají docela rychle na, směrem na A, ale jak můžete vidět, tak prostě proti normálnímu fullwayu nemají moc šanci. Tady, jak si můžete všimnout, tak aspoň Archie díky tomu teku, aby řekl pravdu, tak si myslím, že kdyby měl Glocka, tak ho tady neustřílí, tak ustřílil jednoho hráče a tím byla Henky. Ale to vůbec nevadilo, důležité kolo šlo na stranu E-suby. Máme tady další buy, ne úplně plnej buy, jak si můžete všimnout, tak Kibaken má v tuto chvíli pouze Galiho, stejně také jako jeho spoluhráč Sotvik, to je úplně nejhorší jméno ze všech tady, co jsem tak nějak koukal. Já jsem tak nějak se snažil všechny jména naučit, každopádně tady tohle jméno je pro mě asi úplně nejhorší. Prostě je to Dimitri, což vím, to jsem se aspoň přečetl, abych mu nemusel říkat tu jeho přezdívkou. Každopádně máme tady hnedka 4 hráče u Helu, poslední hráče v tuto chvíli v paláci a pomalinku ho asi bude pušovat. Hráči to ale ví, Benky by tady mohl mít dobrou pozici u toho sandwiche a taky, že má. Připsal si jeden kill, poté už padl. A uvidíme, co Freddy, co vymyslí Freddy. A tady krásně Freddy zabil jednou ze soupeřů. Další zápsah ze strany Freddyho. A tady poslední hráč, 1v1 situace, je právě Dimitri. Právě zmiňovaný Dimitri se špatnou přezdívkou. A uvidíme, jak to vymyslí. Tohle vymýšlí kulišácky. Zkouší jakoby rozhodit soupeře, aby nevěděl, kam půjde. Ale jak můžete vidět, tak Henky netuší. Henky v tuto chvíli netuší, kam má běžet. A on taky ne zatím. On taky zatím neví, jestli chce tedy na to Ačko nebo na to Bčko. Tak tohle bude hodně mind game, to znamená, že v podstatě Henky netuší, kde je, ale on taky netuší, kde je. Takže v podstatě v tuto chvíli Henky bude čekat až na ten plant. A teďka uvidíme, jak to vyjde. Tohle bylo v pohodě ještě. A teďka ten timing přijde. A je mu tam, je to tam. Henky si připisuje velice důležitý frag v tomto kole. Sice pouze jeden, ale velice důležitý. A tohle bylo velice, velice pěkná situace, protože jak jste viděli, tak oba dva hráči zkoušeli toho druhého tak nějak, jakoby v podstatě, jak bych to řekl slušně, no prostě zkoušeli ho tak nějak obejít, dejme tomu, ale naštěstí pro Henkyho, Henky tak nějak poker face hodil, nahodil poker face a v podstatě se to nebál, čekal a Dimitri už si tak potom řekl, OK, on tady není, on na tom Bčku, rychle to tady plentnu a to se mu bohužel nepovedlo. Bohužel samozřejmě pouze pro tady tenhle ruský tým, bohu dík pro nás. Tuto chvíli E-suba tedy vede 12-10 a tady máme takový neúplně rychlý push na Bčku, kde v tuto chvíli neúplně nikdo byl. A Rado si připisuje velice důležitý frag, kde viděl i bombu. Takže tady to už bude mít docela těžké. A Archie si připisuje zase další frag s tekem, který mu docela dosedí. Tady jo, Davko se mu vůbec nepovedl tady ten frag. A krásná situace ze strany Rada. Rada si teďka připisuje 3 fragy. Hlavně důležitý byl ten s tou bombou. Poté si připsal další velice pěkný kill a hlavně ten poslední, kde Davkos na něm vyběhl s Deaklem a přesto ho nedokázal zabít, byl hlavně fail, nejspíš ze strany Davkose, ne ani tak dobrý, jo, byl tam určitě no zoom nebo spíš quickscope, něco z toho, ze strany Rada, řekl bych, že asi ten no zoom, který se mu velice povedl a uvidíme, co teďka Freddy vymyslí na midu. Hned dvojce hráčů by mu tam měla pomalinku jít. Ne, stavuje se zpátky. Davkos si sice připisuje důležitý frag na Radovi, teď už se zase dostávají zpátky na mě, takže uvidíme, jestli tady něco Freddy vymyslí. Teďka v tuto chvíli asi nic moc nevymyslí, protože má samozřejmě hozený smoke přímo do jeho kina, přímo do jeho jungle a tím pádem tam nemá nic moc co vymýšlet. Hned trojce hráčů YP se teďka v tuto chvíli tady nachází na midu. Ještě neví tedy, kam to stočí, jestli na short nebo do konektoru. Dalším hráčem je právě zmiňovaný Dimitri, který se v tuto chvíli nachází v paláci. A poslední hráč teďka v tuto chvíli vrací také směrem na T-spawn a vypadá to, že tedy zkusí dobít nějakým způsobem Ačko, kde se nachází dva hráči. Benky v tuto chvíli nestojí úplně v dobré pozici a potom Monty, který stojí v takové zajímavé pozici, protože tam ho nikdo nebude čekat, což je přesně to, co oni tak nějak chtějí. Tady Monty za chvilku potká hned trojici hráčů. Ale bohužel se mu to nepovedlo. Abych řekl pravdu, tak jsem se ani neuvědomil, že jsem celou dobu teďka neměl zapnutý Rengen. Každopádně teďka už Rengen máme za play a to nám samozřejmě trošičku pomůže v tom se tak nějak orientovat na téhle hře. Jo, na téhle mapě. Tady Henky má teďka vedle sebe jednou ze soupeřů, o kterém samozřejmě nemůže vědět. Dima na něj teďka bude moct celkem jednoduše počkat a také se tak děje. A tím pádem posledním hráčem je Freddy, který bude mít opravdu těžkou pozici. Teď určitě slyšel tady to zoomování od Davkosta. Ale tady proti dalším třem hráčům to bude mít opravdu složité. Myslím si, že se pokusí urvat ještě nějaké ty fragy a vypadá to, že možná ještě do toho zkusí. Do toho zkusí ještě projít. Tam nevím, jestli si všiml, nevšiml.
On si bohužel nevšiml toho hráče. On si nevšiml tady Kibakane, který tam sice mu byla vidět hlavička, ale bohužel v tuto chvíli Freddy ji nespozoroval, přestože, aby řekl pravdu, tak Kibakane mu tam nechával docela dost prostoru. Tak se tady tohle ne úplně povedlo. Ale byly tam aspoň nějaký další fragy. Máme tady ještě jeden nákup ze strany Esuby, úplně v podstatě full. Máme tam pouze jeden famas u Henkyho, ale Henky je mašina, která dokáže zabít soupeře v podstatě s čímkoliv. Uvidíme, co myslí teďka Freddy na midu. Hnedka čtverice hráčů, teďka vypadá, že se bude sunout na Ačko. Tam máme dvojici hráčů a tím je Benky a také Monty. Takže uvidíme, jak se tady těmto dvou bude dařit. Freddy se taky dostává pomalinku, ale jistě na Ačko. Tady tenhle granát by mohl být docela fajn, ale neubral úplně, no, jednomu hráči ubral 25, druhému 10. No, lepší jak nic, přiznejme si. Poslední hráč teďka tady bude zkoušet projít přes podles a Davko si připisuje důležitý kill. A tady to bude těžké, tady to bude teďka těžké pro Esubu. O, další hezký kill od Dimitrio. A uvidíme, co Henky vymyslí. A tady Henky škoda. Tady se mu to úplně nepovedlo. Nakonec si připsal tady tenhle kill, myslím si, že posledním nábojem. Máme tedy poslední dvojici hráčů Esuby, ať mi je Rado a Henky. Henky je na tom velice špatně, co se týče nábojů, každopádně ještě nemají položeno. A tady krásně Rado, jeden, druhý kill a ovládá tohle kolo. Rado velice pěkně přečetl tuto situaci, zatímco YP vůbec si nepohlídal tady tuto stranu. Čekalo, že, no, věděli o jednom hráču, který se bude pomalinku blížit z konektoru, ale aby si takhle nepohlídali celou jednu stranu, no, byla to škoda z jejich strany, každopádně nám to samozřejmě vyhovuje. Esuba si připisuje 14. bod v tomto zápase a už jenom malé dva kručky i v podstatě jí chybí k tomu, aby ovládala tento zápas a připsala si důležité body v ESEA Premier League, kterou v tuto chvíli samozřejmě sledujete. Jak už jsem řekl, je to BO1, to znamená, pokud v tomto zápase vyhrajou, připíšou si body a budou moci v podstatě dneska uslavit, protože druhý zápas je v dnešním kole nečeká, a to z jednoho prostého důvodu. I druhým soupeř se musel omluvit, že dneska nemůže jít. Škoda, Rado se tady nepřipsal další kill, každopádně Kibakanen je úplně nahitovaný. Další hráč padá, Henky si připisuje důležité killy, pardon, že jsem teďka přepl kameru, to se mi úplně nepovedlo. Škoda, tady se Henky nepřipsal frag, ale tady krásně a máme tady situaci 2v2. Teda 2v1 a Monty zase Monty vyřešil situaci, přišel, viděl, zvítězil, paráda. Monty 25 killů. Freddy 21 kg, stejně jako Henky 21 kg, Rado 15 kg. No, to začátku úplně nešlo, každopádně teďka v posledních kolech se velice pěkně rozstřílel a už mu to střílí přesně tak, jak od něj také tým samozřejmě očekává. No a Benky ze 17 kg si taky samozřejmě nemusí vůbec za co stydět. Benky je samozřejmě v tuto chvíli zase sám na Ačku. Jak si můžete všimnout, tak hnedka dvojce hráčů bude vybíhat ten mid, co jsme viděli už i ze strany YP, uvidíme, jak se jim to podaří. A podařilo se jim to náramně si jim to podařilo, Monty si připsal velice důležité dva fragy, Henky si připisuje další kill a máme tady situaci 5v2, máme tady match point a tady Dimitri ještě schytává poslední kill, každopádně máme tady posledního soupeře, ten si odnáší jeden hezký kill, ale máme tady konec tohoto zápasu, ve kterém tedy zase, stejně jako tomu bylo také v neděli proti Herades, vítězí tým Esuby, tím pádem můžeme týmu Esuba pogratulovat, ovládal tento zápas úplně krásně, pohlídala si všechno, co šlo a tím pádem si z tady tohle, jak jsem řekl, zápasu BO1 odnáší drahocené body do ESEA Premier League, kterou jste v tuto chvíli mohli vidět. Já v tuto chvíli už jenom v podstatě udělám takovou maličkost a tím je to, že tady přepíšu tady hodnocení, nebo spíše výsledek tohoto zápasu na jedničku a teď už vám to tam můžu krásně hodit, protože vy určitě chcete vidět tady tohle a tím je tady tahle krásně zářící jednička, že Esuba ovládá tento zápas na Miráži. Jak jsem řekl, byla to tedy BO1 na mapě Miráž, jde o ESEA Premier League, ve kterém je samozřejmě spousta zápasů ještě před námi, ale body tohle byly důležité. Tým YP byly hodnocený jako trošičku lepší jak Esuba a tím pádem jakákoliv výhra samozřejmě Esubu zvedá a také kluky samozřejmě posouvá trošičku více. Monty zase samozřejmě spousta pěkných fragů, stejně jako zbytek týmu, Rado se krásně rozjel, Benky tam dával, co všechno potřeba. Prostě krásná souhra, doufám, že se vám tento zápas líbil. Ode mě už je to pro tuto chvíli všechno, já doufám, že jste si tady tento zápas tady užili, pokud ano, tak samozřejmě budu velice rád, pokud dorazíte až i na nějaký další komentovaný zápas, který snad budu moct zase komentovat já. Každopádně tohle je tedy ode mě už tuto chvíli všechno, mějte se krásně a uvidíme se třeba zase někdy příště. Mějte se krásně, čau.